Ahoj, jsem Katie a vítám tě u mého dalšího videa a dneska je to opět den s Katie. Je teda 20. ledna a za 6 minut bude 8 ráno a pokud si to dobře pamatuju, tak já nemám první hodinu. Pan učitel nám to přehodil, že budu mít až 2 hodinu. A dnešní video bych teda chtěla zaměřit na to, jak se učím během distanční výuky, takže doufám, že vám předám nějakou inspiraci a že vás zároveň i namotivuju k tomu se učit, protože to, že distanční výuka neznamená, že jsou nějaký prázdniny, je to normální škola, jenom je online a učit bychom se měli tak či tak. Pokud mě sledujete na Instagramu, tak víte, že dneska mám zkoušení ve středu okolo 3. mám zkoušení z dějepisu, takže to jsem se učila včera večer. Ráno se teda nebudu učit, protože se učím vždycky před zkoušením a dneska už jako to je strašně na dlouho, to je třeba 30-40 minut čtení nebo opakování, takže to radši ne. Každopádně, když je takhle ráno, tak většinou před 8, záleží v kolik stanu, dneska jsem stávala trošičku později, tak většinou si pak zapnu Mac a dělám nějaký úkoly do školy, ale vzhledem k tomu, že mám všechno hotový, kromě angličtiny, která je do pátku, to bych teda chtěla udělat, tak si většinou plánuju do diáře, jelikož pár věcí se změnilo, tak si dojdu naplánovat diář a pak možná už půjdeme na snídaní. Co se týče toho plánování, tak rozhodně doporučuji kouknout se na moje video, co jsem točila, jelikož když plánujete, nebo pokud vám přijde, že nestíháte všechno, co byste chtěli, tak diář je na to úplně super, protože tím, jak já si píšu, kdy co mám udělat, tak vím, co můžu stihnout, co už je takový nereálný. Zároveň, když to mám jakoby napsaný na papíře, tak když to pak nesplním, tak jsem většinou taková jako, tak to musím napsat na další den, naštvaná všechno. Takže to radši splním většinou. My teda používáme Classroom a otevřela jsem si tady takové ty úkoly, co máte k dokončení, tak tento týden musím ještě udělat angličtinu, další týden ten budu muset dodělat němčinu. A díky tomu, že používám diáři i barvičky, tak je to mnohem přehlednější, lepší. Použila jsem teď, pokud to nebylo moc rychlý, tak se všimla, že jsem použila žlutou na učení, fialovou to, co musím udělat z domácí úkoly, červená na testíky, tady jsem se tam psala zpětně, protože jsem vůbec včera ani nevěděla, že píšeme to z němčiny a najednou píšeme test a já jenom what? My píšeme test? Tak jsem normálně napsala, naštěstí já jako na němčinu jsem moc stejně nešpytám, takže dobrý, já jsem si to vlastně jsem se docela pamatovala, já se to vždycky nějakým způsobem naučím a nechápu jak. Pak jsem ještě používala zelenou na brigádu, abych si tam všechno napsala, takže doporučuji určitě při škole zapisovat si do diáře, protože to je pak mnohem všechno přehlednější a co víc k tomu dodat. Je teda 8.16 a já si jdu udělat snídaní, většinou snídám kolem takovéhleho času, takže to se nemění ani když máme hodinu. A na dnešní snídaní tady mám teda zbytek tvarohu, pak další tvaroh, to si tam dám asi 200 gramů, pak tady mám více zelené lupínky z Alberta, pak cornflaky z Billy, pak tady mám teda navrch hroznové víno, nějakou směs oříšku z Lidlu a borůvky. Takže to si jdu teda udělat snídaní. Tak a tady teda můžete vidět dnešní snídaní. Musím říct, že ta směs jsou snad jenom mandle, nebo já jsem tam i právě koukala, v tom pytličku jsou fakt jenom mandle, takže to je směs mandlí. A takhle teda vypadá moje dnešní snídaně. Mám tady ještě teda čaj, který jsem vzala se hře, no, on tam jiný ani nebyl, pak vodu. A tady mám teda moji snídaní. Je teda 9.47 a já teda přestávku využiju na udělání úkolů na angličtinu. Byl to nějaký prosincový úkol, každého páně ho dělám teď 20. ledna, proč ne? Takže jdu teda na to, protože nemám moc času. Je teda 10.48 a jakož mám teď volnou hodinu, tak si jdu teda zacvičit. Dneska to bude teda lower body workout, takže na nohy a zadek, takže se docela těším, ačkoliv moc necvičím ráda na lower body, tak věřím, že to bude dobrý.
Mám teda teď až do 12 volno, jdu si teda zacvičit a opět vám tady ukážu nějaké cviky z dnešního workoutu. Jinak pokud máte nějak, jako že se vám cvičí třeba lépe dopoledne, jako mě, což mě určitě vždycky, já nemám ráda cvičení, když už je tma, tak vám doporučuji, pokud máte třeba takhle občas volnou hodinu, tak to využijte na workout, nemusíte přece jen cvičit 2 hodiny, takže když tam máte 45 minut plus 15 minut, máte 60 minut, plus ta hodina předtím máte dalších 15 minut, už máte hodinu na čtvrt, což je docela dost času. Tam jede traktor, takže doporučuji využít tenhle čas a pokud víte, že se vám učí třeba dobře odpoledne jako mě, tak to tak jako trochu prohodit. Já třeba budu dělat pak úkoly a všechnu školu až odpoledne, takže si myslím, že jsem to docela dobře, jako dobře mi to sedne a zároveň jsem ráda, že máme dneska volnou hodinu. Včera jsem měla třeba 5 hodin v kuse, takže tam jsem se musela zacvičit až večera. To bylo jenom jako, já chci se zacvičit. Hezky okolo 10 000, už 11, ale i tak je to lepší než pak za tmy. A teď už jdu teda na workout. Tak, jak můžete vidět, tady je výsledek z hodinek. Běží to stále, protože mi to nejde zastavit, zároveň můžete vidět, že jsem jakož nespala žádnou kalorii, ani bpm. Tohle jsem si všimla až asi půlce workoutu, takže jsem to nechala bej. Každopádně workout měl 50 minut, řekla bych, že by to bylo okolo 300 kalorií a jdu teda teď na protažení. Mám teda akorát po workoutu, takže se omlouvám, že jsem docela spocená, ještě tady mám tu ofinu různě nalepenou. Ale jak můžete vidět, tak Apple Watchky jsem musela vypnout. Normálně se to jednoduše seklo, nepočítalo to kalorie, furt to běželo, nešlo dát pauza, nešlo dát přijít workout, nešlo se to vypnout, takže jsem prostě hodinky vypla a teď čekám, až se teda zapnou. Nevím, jak dlouho to bude trvat a teď ještě vypadla Wi-Fi, takže dneska mě fakt svět miluje. Hodinky se mi teda absolutně sekly, takže dneska nebude žádnej takovej to shrnutí na Apple Watchkách, protože jak můžete vidět, mám za sebou workout. A mám jenom 14 spálných kalorií z 400. Zároveň tady je ten čas, kdy ty hodinky asi přestaly, nějak se sekly, nevím, ale od 8, 9, 10 prostě nereagovaly a ty hodiny tam vůbec nejsou zaznamenány. Stejně tak tady není nic zaznamenáno a stejně tak tady. Takže od té doby, co jsem si dělala snídaní, prostě se sekly a nefungovaly. Tohle poprvé, co mi jakože nějak jako zklamaly nebo co říct, nebo jak to říct, ale na druhou stranu už je teď budu mít 3. rokem, co mi teď se kdo upozornila, takže se ani už trošičku jako nedivím, ale měly by ještě vydržet docela dlouho, nebo aspoň bych si to přála. Je teda 12:23 a tady můžete vidět můj dnešní oběd. Mám tady teda 3 kyselé okurky, pak tady 2 květáky, pro větší množství bílkovin tady mám kuře v kornflicích, teda květáky v kornflicích, to asi vidíte, a pak tady mám teda hranolky a dělala jsem je teda v téhle vzdušné fritéze. Poslední hodina už je teda se mnou, dneska jsem měla teda, první hodinu jsem neměla, pak jsem měla češtinu, literaturu, angličtinu, hodinu, pauzu a zeměpis, takže dnešek byl docela volný na to, že chci natáčet, jak vypadá můj den, jako vypadá moje studium během distanční výuky, každopádně i takovýhle dny jsou. Pak jsou třeba dny, jako byl včerejší, kdy jsem měla 5 hodin místo 3 a zítra mám od 10, pak mám 3 hodiny, pauzu odpoledku, takže tam mám 4 hodiny a přišel akorát táta, přinesl mi balíček a pokud jste viděli nějaký z předchozích vlogů, teď nevím, který to byl, ale ukazovala jsem tam, byl to unboxing z MyProtein a tam mi psali pak ještě e-mail, že zapomněli nebo nezapomněli, že to neměli zrovna na skladě, když to odesílali, tak legíny, takže teď mi přišel takhle jakoby ten poslední balíček, což se divím, že to nepočkali a neposlali to najednou, protože to je docela takový jako dáte další krabičku a všechno, tak mě to je jedno, jo, jako chápu, že asi chtěli splnit termín a nečekat. A opět mám workout za sebou a opět mi přijde oblečení. Ale musím říct, že ty černý legíny, co jsem měla dneska na sobě, nebo ty bicycle shorts, že jsou fakt mega pohodlňoučky, mám je moc ráda a doporučuju si nějaký pořídit, jelikož fakt se v nich dobře cvičí, protože jak máte ty dlouhý legíny většinou, tak pak jako mě v nich občas jako bedro, nebo jsou kohony, když se do nich navlíknete a všechno. A je pravda, že jsem si teď objednala teda ty dlouhý. Krásná barvička. Jinak teď mám asi do 2 hodin volno a okolo 2 se teda pak přesunu opět na dějepis, protože ve 14:45 mě teda čeká zkoušení z dějepisu, takže si předtím všechno hezky zopakuju, vypíšu si nějaký takový ty věci, které furt
teď ještě nechápu, nebo si nepamatuju a tím se to spíš jako zapamatuju a ještě si sepíšu nějaký prostě věcičky, já to většinou takhle jako dělám a vyhovuje mi to, takže ačkoliv je to možná občas zbytečný, tak si to radši sepíšu. Tak a tady máme a ty legíny teda vypadají takhle. Dole mají napsáno mají protein a jsou hezky červený. Musím říct, že jsou fakt jako pružný a mám teda, jmenuje se My Protein Women's Essentials Training Women's Leggings Danger Medium. Takže mám velikost M. Jo, já tam ještě opačně takhle. Takže to jsou takhle, bohužel nemají asi vysoký pas, ale vypadají moc hezky. A jak už mám teda teď ještě tu hodinu času, tak abych ho jenom nestrávila nějakým nic neděláním, tak jsem se rozhodla, že budu editovat další vlog, který jsem natočila, nevím jestli 12. nebo něco, prostě týden starý vlog, takže by bylo docela dobrý ho zeditovat, takže jdu na to. Je teda 13:49 a mě zbývá asi okolo hodiny, abych si zopakovala všechnu látku na dějepis. Bála jsem se teda nakonec trošičku u YouTube, koukala jsem na nějaký video, protože nevím, čím to je, ale mi přijde, že kdykoliv, kdy naspím víc jak 9 hodin, tak jsem přespaná a i tak bych zavřela očka a spala. Jsem nějaká unavená, prostě nesmím spát tak dlouho, já se budu asi, začnu si na toho budíka, abych stávala ještě dřív, ne jako abych stávala jakože hezky, třeba jako nechápu, proč spím třeba tak dlouho, nevím, čím to může být, ale cítím se docela unavená, každopádně jdu si zopakovat tady dějepis, pak si ještě vypsat nějaký ty důležitý bodky. Body na papírek a doufám, že to všechno dopadne dobře, protože jsem se to pak učila poctivě všechno pravidelně, takže doufám, že dostanu jedničku. Teď si skláně můžete tepnout, protože se vám ozvu nejspíš, až to budu mít za sebou. A koukně tiše na ní, on tady tako špínka a kouká na mě. Ne. Můžu mi učit, Aliku. Učit, jdeme se učit, no, tak běž chillovat. Já se k tobě pak přidám, až budu mít sváču a budu koukat na seriál, no. Už to bude za mnou, Charlie. Čeština je za mnou, ještě dějepis a bude hotovo. No, já bych taky chtěla být chvilku pes, aspoň na den bych chtěla být pejskem. Jenom se válet, papat, chodit nebo nějak se pohybovat, chillovat a nechat se drbat, no tak řekněte mi, kdo by nechtěl být pes. Nekoukej na mě tak. Je teda 14:56 a jelikož vidíte, že mám úsměv na tváři, tak můžete vědět, jak dopadlo zkoušení z dějepisu. Dostala jsem teda 1-2, což jsem ráda, zasekla jsem se u toho, kdo byl členy malé dohody. Řekla jsem tam úplný hovínka jako Francie, Velká Británie, Německo a já jenom tenky. A pak když řekl, že tam je Jugoslávie, pak ještě se Rumunsko a Československá republika, tak mi došlo, že to mám napsaný v tom papíře a že to je zrovna to, co jsem si řekla. Fakt jsem si u toho řekla, tohle skočenku vy nemusíš, to si nemusíš pamatovat. A přesně tady to mám si napsaný dole, ne, tady ne. Na tomhle papíru mám tady přesně dole, ano, tady přesně dole mám napsaný. Tak z druhé strany. What? Kam to zmizelo? Jednoduše tady dole jsem měla napsáno Rumunsko, Jugoslávie a ještě, jo, tady Bulharsko, Jugoslávie, Rumunsko, člen malé dohody, Jugoslávie, člen malé dohody, Bulharsko ne a ještě Československá republika. Ale jsem naštěstí ráda, že jsem se nemusela učit několik desítek A4, jenom těch 3 A4 a mám 1-2, což je super. Jdu se teda kopnout ještě, co mi bude vycházet asi tak na vysvědčení a jestli to bude 1-2, tak jsem šťastná, protože stejně vyzmenování nemám, to je první věc. A druhá jednička a dvojka je na Gimple úspěch, takže já jsem ráda a teď jdu za odměnu na svačinu. Tady mám ty poštářky takhle, pak se mi tam jeden sakal, já ho rvala tak moc, až jsem ho roztrala. Neřekně, fakt nemá rád, jako. Mně se totiž sekl v té posteli, když to takhle zvednete, tak tady v tom se mi takhle sekl, tak jsem ho táhla, jakože ho vytáhnu. Zatáhla jsem moc a je v prčicích, paráda. Jenom kvůli tomu, že jsem mi nechtěla otevírat postel, protože jsem tam měla položenou svačinku. Super.
Tak, teď se jdeme hezky opřít. A tady mám teda dnešní svačinu. Mám tady teda kousek tohohle mazacího sýra Camembert, dva plátky 30% ajdamu, jednu mandarinku, hroznové víno a dva plátky chlebu Šumava. No a pak tady mám teda vanilkový skýr, takové divně řečeno, vanilkový skýr, který mám strašně ráda, protože jsem se ho dala tak jako za odměnu. A k tomu se jdu teda koukat na nějaký nový seriál, protože Virgin River už jsem teda dokoukala. Tak jsem teda projížděla Netflix a narazila jsem na tady ten seriál Northern Rescue. A je to teda asi španělsky, jestli je Kesera, I don't know, tady je to pak anglicky, uvidíme. Takže se jdu asi koukat na tohleto. Jinak pokud máte nějaký návrhy na seriály, tak mi určitě napište dolů do komentářů, protože já vždycky pak, když to dokoukám, bádám, co mám koukat. Nevím, ještě teď se kde odešla, takže se jí nemůžu ani zeptat. A budu ráda za jakékoliv tip. A je to teda anglicky. Je teda okolo 16. hodiny, přesně 16:16 a já jsem dokoukala teda první díl seriálu. Musím říct, že mě docela zaujal, ale určitě se půjdu na další díl, ještě takový to, myslím na začátku, takže nevíte ještě, o čem to úplně bude. Každopádně můj hlavní úkol dneška, co mi zdala mamka, tak je vynést odpadky, vynést teda plast a papír, takže teď otevřu tady ty dveře a vynesu plast a papír, tam toho teda bude tolik, ale myslím, že tam toho je tolik, takže abych splnila nějaký ten úkol a myslím, že se mi takhle velice dobře stojí a jdeme vynést odpad. Jo, Charlie? Ňu. Ňu, ňu, ňu. Kaja teda šla někam pryč, takže nevím, jak vemu oba ty dva koše, ale nějak se to zvládne. Jo. Naštěstí máme takhle tenhle pytel, kam jsem to všechno naházela, takže se to rázem i líp ponese. Jdeme, kde máme Vikinu? Ježíš, ty skáčeš pozadu, chudáček. Kde je Vikísek? Za chvilku teda bude 6 hodin a mě se podařilo vypsat si dějepis, teda druhou světovou válku. Musím říct, že jsem ráda, že to mám na kolik? Na 2 A4 přibližně, takže to je teda na 2 A4, 1 A4, už blbnu, je to jakože 2, 1, takže to jsem ráda a za chvilku teda půjdu na večeři. Myslím si, že už jsem to v nějakém vlogu zmiňovala, ale pokud máte rádi vaječnou omletu, tak nejlepší vaječná omleta je, když tam na začátek dáte nejdřív cibulku, to necháte chvilku osmažit, pak tam teda najedlejete ty vajíčka a navrch dáte papriku, ještě samozřejmě koření, jako je sůl a pepř, pak to jenom necháte a musím říct, že ta omeleta je mnohem lepší než ta obyčejná, je taková sladší díky paprice, pak tam cítíte i tu cibulku, kterou mám ráda a za mě můžu jenom doporučit tuhle tu kombinaci, doporučuji fakt vyzkoušet a můžete mi dát vědět i do komentářů, jestli vám chutnala. Za chvíli teda půjde 7:30 a dneska, jak jsem říkala, tak vám hodinky nebudu ukazovat. Měla jsem to původně v plánu, ale neukážu vám je, protože jsem vůbec nesplněla kroužek díky tomu, jak se to na ty 3 hodiny seklo, takže tím pádem se nezaznamenalo skoro vůbec nic. Jelikož nechci vypadnout z takového toho mého učícího režimu, tak si teď budu přečíst výpisky z dějepisu. Zkusím se nějak přečíst tu druhou světovou, něco se naučit, pokud to teda bude. A pak tady hledám, kde mám sešit, jo, tady na ZSV. Tak, tady se mu sešit na ZSV a tam bych si chtěla vybrat látku, kterou jsme teď brali, jelikož bychom měli psát nějaký test, asi nejspíš online v druhém pololetí, někdy na začátku února. A vzhledem k tomu, že je 20. tak je to nějakých 10 dní a já nemám ani čárku u toho tématu, takže taky jak jsem si připravila ty desky, tak pokud jsem to někde ukazovala, já ani nevím, jestli jsem na to točila video, něco podobného, ale mám tady takhle čtyři složky. A to teda ze sebe, já si teda něco píšu. Pak základy podnikání, kde nemám ani čárku, protože sešit není potřeba. Angličtina tam mám pár věcí a němčina tam se vypisují leda tak slovíčka, který se občas učím. A to je všechno. Takže tady ten malý sešítek je v podstatě úplně zbytečný, na rozdíl od toho velkého. Takže příští rok asi na maturitní seminář, nebo když půjdu do maturitního ročníku, tak nejspíš pojedu už jenom ty velký sešity, protože ty malý mi přijdou asi jako docela zbytečný, já nevím. Mně se to nejlíp učí v tom velkém, když si to rozpůlím na půlku, můžu vám to hned ukázat. Takhle jsem si psala třeba zápisky na začátku roku a můžete vidět, že to pak zabere strašně moc místa a tady je třeba pak zbytečně moc místa, tady
taky. A psala jsem strašně i velkým písmem, pak tady jsem vynechala, protože jsem si to nějak dopisovala, nějak jsem ten list ztratila nebo co. A pak můžete vidět, tady jsem začala, nevím, kde to asi bylo, to bylo možná někdy, kde začala ta druhá karanténa, takže by to byl říjen až. No, nevím, bylo to docela, vlastně z toho nás zkoušel teď, takže to bylo někdy listopad, prosinec, já fakt nevím. Ale začala jsem si to psát takhle do dvou sloupečků, je to fakt jako nasycený těma jako informacema, ale jak můžete vědět, není tam žádný volný místo, hezky si pak jedu takhle, mně se pamatujou líp prostě to kratší řádky, jedu si takhle, píšu hlavně menším písmem a je to pro mě jednoduše výhodnější, lepší, líp se mi to pamatuje, nemám toho tak moc a vždycky, když jsem si psala takhle výpisky, tak jsem to vždycky rozdělala stránku na dvě, psala jsem to hezky do jednoho sloupečku. A i tady můžete vidět i na tý malý A5, tak jsem to psala vždycky taky do dvou sloupečků. Pak je blbý, že u té A5 tam máte docela málo místa, takže je lepší teda ta A4. A teď si teda půjdu to páknout tady tohleto. Jinak ze SV, což jsou základy společenských věd, kdyby někdo nevěděl, je to něco jako občanka na základce, tak mi zase vyhovuje na to A4 si psát docela takhle, jelikož tam jsou takový ty pojmy, kde máte docela na dlouho to psát, takže mi to vyhovuje, na ty malé sežitky mi vyhovuje docela takhle, je to záleží zase, protože pak tady máme češtinu, kde máme češtinu, tady máme češtinu, a tam je to takový ňaňaňa, jakože bych to psala asi radši do velkýho, ani nevím, ale je tam to zase, všechno, co není barevný, tak jsem se ještě neučila. Tohle jsme psali teda, nebo byli teď zkoušeni, takže to mám naštěstí za sebou. A musím říct, že tady mi to zase nevyhovuje, jak je to na malý A4, se všechno je tam narvaný a tady mi to prostě vyhovuje. Takže já nevím, čím to je, ale nějakým důvodem je to takhle. Pak tady ty papírky využiju, tady mám vlastně jenom jeden papír, aha. Angličtina, tady mám nějaký angličtina. Slovíček, který jsem se učila, pak němčina, jak jsem říkala. Tak první stránku mám snad, jo, teorii. A pak zase jenom slovíčka. Vzadu jsem si dala nějaký papíry navíc, kdybych je potřebovala. Ty teda využiju jenom na zase, tady pak mám ještě ty pracovní listy schovaný. A jdu se teda učit. Je teda 19.26 a já bych to viděla tak nějak, že do 8:30 se budu učit a pak bude padla. To samozřejmě uvidíte. Přesně jak jsem očekávala, před chvilinkou bimbalo 8:30 a já jsem se teda doučila. Přečetla jsem si výpisky z dějepisu, udělala jsem si výpisky ze ZSV, pak jsem ještě koukala, vlastně před ZSV jsem koukala na to, jak začala první světová válka, abych to tak nějak jako měla shrnutý. Většinou to potřebuju, abych to pochopila, což se docela i stalo, věřím tomu. Já jako nejradši mám asi to, když to slyším, ale já jsem nejschopná doma na to občas soustředit, takže tenhle výklad jsem ani jako nějak nezaznamenala, ani nevím, kdy jsme ho brali, no to je jedno. Pak jsem teda čtvrtý ještě dělala Duolingo, a to teda španělštinu. Čekala jsem, že to bude teda rychlejší, než mi to zabere skoro 10 minut jedno cvičení, ale stalo se. Měla jsem v plánu teda ještě udělat jedno, myslím si, že než půjdu spát, tak si ještě udělám nějaký příběh, co tam je. Pokud znáte Duolingo, tak asi víte. Teď už se teda půjdu koukat jenom za odměnu na další díl seriálu, co jsem dneska rozkoukala. Uvidím, jestli mě bude bavit, když tak dokoukám, když ne, tak zítra začnu koukat na jiný. Pokud se vám ten dnešní vlog líbil, nezapomeňte mu dát palec nahoru. Pokud ještě nesledujete na Instagramu, tak se jmenuje jako zavinačka ty potřítko kk, takže mi tam určitě sledujte. A pokud ještě neodebíráte tady na YouTube a nechcete přijít ani o moje další videa, tak dole nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat. A pokud tak učiníte, tak se společně vidíme u další videa. Tak ahoj!